Ale mám pro vás dobrou zprávu. Teď jsem se díval na předpověď, která je tady na radnici, a v 18 hodin by měla teplota klesnout na 27 stupňů Celsia ve stínu. Takže je všechno v pohodě. Teď těch 55 minut zhruba vydržím a pak to klesne a bude to. Já vás tady skutečně velice rád vítám, protože jsme se dlouho neviděli. Stýskalo se nám, to vám řeknu za všechny. V loňském roce třeba nám to strašně chybilo, že jsme se s vámi nemohli sejít a nikdo si nezaspíval, nikdo ani neřekl žádný fór a nikdo necítil potlesk, tak jak je to tady vždycky fantastický, když vás tady vidíme. Představte si, nechal jsem si o Petra Hudky říct si pár čísel, která jsou pro nás důležitá, a já vám hned řeknu na začátku dvě ta čísla. Představte si, my máme 26. ročník tenisové akademie Petra Hudky. Dnes tady s vámi zahajujeme a zítra už trénujeme. Petr Hudka je tady mezi námi, takže ho tady vítám. Petře, tenhle potlesk je tvůj. Ale představte si, takhle se scházíme, já teda ne tak dlouho, ale vy, kteří chodíte na tyto show, tak už je to 15. Akuna show. Po 15. se takhle scházíme, že my jsme na pódiu a vy v hledišti, to chce taky potlesk. Takže 26 a 15, to byla první dvě čísla, já potom ještě nějaká čísla přidám, ale teď už pojďme na to, aby se tady také začalo zpívat a v tomto případě i hrát, protože jste tady před chvilkou viděli jakou krátkou zkoušku něčeho, co bylo tajné a já sám nevím, co to bude a co se bude zpívat a co se bude hrát. No a teď přijdou ti dva, kteří patří do té čtyřky z těch, kteří zakládali tuto akademii a už tady tenkrát trénovali, a to jsou ti, kteří tady před chvilkou zkoušeli, pojďte pánové, Mirek Paleček a Ivo Jahelka. To jsem sám zvědav, co bude teda. Tak. Krásné dobré odpoledne. Dobré odpoledne. No, jak už bylo řečeno, my jsme zakladající členové akademie. Možná bychom si zasloužili už nějaké čestné občanství Přerova, jo? Protože my fakt už jsme tady úplně vžití. A už asi tak od roku 2004 zpíváme vždycky na začátek tohoto pořadu takovou píseň, kterou si nazýváme pracovně Přerovská. A je to o tom, co se ve vašem městě děje, co nás tady zaujalo, co jsme viděli, koho jsme potkali. A snažíme se to vždycky jako trošku nějak inovovat, aby to bylo aktuální. No, koukal jsem se jenom do toho svého seznamu, co jsme už prošli za místa, jo, v tom Přerově. Tak to byl Michalov, Laguna, Hotel Jana, Hotel Fit, Emanuele, Tančírna, Pivovar Zubr, hospody Taverna, Ponorka, Matrix, U Komára, U Labutě, U Mrtvoli, Škodovu ulici, Helpštín, Tyršův most, Spolkový dům Trávník, než ho zbourali, Předmostí, no a osobnosti, které nám procházely tou písničkou, Jan Ámos Komenský, František Venclovský, Pavel Vrba, Pavel Novák, tenisti Sláva Doseděl, Radek Štěpánek, Petr Hudka, náš prezident, dokonce i místní tedy politici, pan Lajtoch, pan Puchalský, Jiří Vojzola, vynikající fotograf světového formátu sportovní, dokonce i pan Komínek z městské policie se nám tam mihnul při kauze uprchlých slonů z cirkusu, kteří běhali po zablokovaném kruhovém objezdu. Takže my dneska v té naší verzi, kterou jsme si připravili pro dnešek, budeme trošku vzpomínat, trošku se budeme snažit být aktuální. Já jsem teda ještě teďka před půl hodinou na recepci hotelu Fit dostal námět, který jsem hned zapracoval do této písně, tak doufám, že vás potěší, že to fakt je aktuální. No, přidáme i pár jmen do toho seznamu. Budeme možná i trošku smutní, ale každopádně jsme rádi, že tady můžeme s vámi být, protože v Přerově tam to žije a Přerovská 2022. Přerov otvírá se světu, psali však na internetu, že prý vlaky, co tam jedou, do Přerova nedojedou. Koleje jsou totiž v čudu, a když konkrétnější budu, tady zřejmě nešlo o zkrat, kilometr někdo rozkrat. Kde Bečva teče, vážně nevím, kdo s kým peče, doneslo se však i ke mně, s kým to peče celá země. Vítězku tu máte zlatou, sladkou slanou boubelatou,
a my máme sloku novou pro Martinu Kincerovou. V hlavě si to přerovnám, Přerov, Přerov, přerovnám, jestli dobře Přerov znám, Přerov, Přerov, Přerov znám. Kde jsou ty dvě přerovačky, co lákali nás do žebračky a v hospodě u mrtvoly převrátili čtyři stoly. Už nechodí do Oxfordu, vnoučat mají nejspíš hordu. I my už jsme zvadli mírně, už jen sníme o tančírně. A co vaše slavná kašna, co je krásná nebo strašná, rozhodnout by se to mělo, jenže už to vyšumělo. Jak na mostě zubra s ptákem, Přerováci berou hákem i svou achilovou patu, Přerov stále bez obchvatu. V hlavě si to přerovnám, Přerov, Přerov, přerovnám, jestli dobře Přerov znám, Přerov, Přerov, Přerov znám. Řešili jsme doma v plénu, kdyže půjdem do bazénu, na dnešní den volba padla, zbalili jsme tašku prádla. Moje podělaný trenky i mý starý podprsenky, nevím proč to koho žere, vždyť v bazénu se nejlíp pere. Kde pak je ta stará garda? Už tu není Vikrent Jarda, ani Babič Josef mladý, neuvádí to dnes tady. Nemáme tu ani svého borce Pepu Náhlovského, a tak aspoň čest jim zdejme, nahoru jim zatleskejme. V hlavě si to přerovnej, Přerov, Přerov, přerovnej, ze všech měst je přerovnej, Přerov, Přerov, ten je nej. Děkujeme. Ivo Jahelka, Mirek Paleček, pánové, děkujeme za skvělý začátek, za originální začátek.